Ahoj přátelé, vítám vás u dnešního videa, ve kterém se společně půjdeme podívat na nastavení double movementu bez přídavného softwaru, takže nemůžete dostat ban. Pokud si chcete udělat radost a zároveň udělat radost i mě, tak budu rád, když kliknete na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch a třeba si tam něco vyberete. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a jak určitě všichni vidíte, můj kód je Alkan pod tříčko, budu rád, když se ozráte před každým nákupem v item shopu a já to nebudu zdržovat, jdem se do toho pustit. Tak jo přátelé, Fortnite nám v úterním updateu přidal možnost double movementu pro lidi, kteří hrajou na klávesnici a myši. Musíte si tohle nastavení ale zapnout, protože původně ho máte vyplý. Pokud nevíte, jak se to dělá, tak kliknete tady na ozubený kolečko, dáte settings, další ozubený kolečko, tady dáte klávesnice a myš a máte tady keyboard movement. Use custom diagonals. Oh my god! Tak to budete mít vyplý, jo? Což takhle jsme to měli všichni hráči, který jsme hráli na počítači a myši. A když jsme chtěli tarpovat, tak jsme museli třeba takhle koukat, jo? Vždycky jsme museli se podívat na zem, potom udělat stěnu a takhle my jsme tarpovali. Zatímco páčkaři mají 360 stupňový movement a můžou vlastně pohybovat svojí postavičkou úplně do každého směru. Ale to my na počítači jsme nemohli do tajtý chvíle. Vím, že teda to šlo nějakým způsobem obejít jako přes dodateční softwary, ale pokud jste to dělali, tak jste riskovali ban a jestli vám tohle někdo doporučil, tak toho člověka už nikdy neposlouchejte, protože je to riskantní. Každý program, který vám může nějakým způsobem napomoci být lepší, tak je to banable a rozhodně to nedělejte. Úterý, jak jsem říkal, nám zapli tuhle možnost, takže já si to zapnu a teď vám vlastně ukážu. Mimochodem, jakmile si to zapnete, tak to tady budete mít nastavený takhle. Já měl 75-25. Budete to mít nastavený takhle, to je v podstatě jak když to máte vyplý, jo? Já jsem se koukal na nějaký content creatory, na profesionální hráče, jak to mají nastavený. Já jsem si to nastavoval strašně dlouho. Zjistil jsem, že pro mě je nejlepší mít 75. Ostatní hráči mají pohyb dopředu od 55 do 73, což vlastně bylo nejvýš a 73 měl Ninja. Ale mě to nejvíc vyhovuje na 75. Tohle je o preferencích každého z vás. Každopádně tady nemůžete nastavit nic špatně, pokud pohyb dopředu budete nastavovat doprava. Jo, pokud ho budete nastavovat doleva, tak to nastavujete špatně, to nedělejte, protože vlastně potom to nastavení ztrácí význam. Když to mám nastavený na nule a já když jsem to teď ten pohyb dopředu dal na nulu, tak vlastně když se teď rozeběhnu dopředu a dám Dčko, tak se nepohybuju vůbec žádným způsobem. Zatímco když teď to nastavím na těch původních 75 nebo původních třeba 45, jak jsme to měli normálně, tak když dám dvojitý Včko plus dám Dčko, tak se pohybuju tímhle směrem. A když si to nastavím na těch 75, což je pro mě asi úplně nejpříjemnější. Držím dvojitý Včko teď a teď držím Dčko, tak začnu běhat mnohem víc doprava. Je to takový mobilnější pohybování. Držím dvojitý Včko a Dčko. Víc se vlastně pohybujete doprava. Jo, já teď si to dám schválně úplně na max. 90. Držím dvojitý Včko a teď zmačknu D. A teď jdu zase úplně doprava a vlastně už vůbec nejdu dopředu. Jo, takže takovej ten nejlepší střed pro mě je 75. Já jsem se zvykl na 75, žádného jiného hráče jsem to neviděl hrát. Takže tohle je o vašich preferencích. Tohle si musíte každý vyzkoušet sám, nebo si prostě dejte to, co mám já a můžete se takhle učit. Každý hraje jinou senzitivitu a tak podobně. Potom vám ukážu celý moje nastavení, až vám vysvětlím tenhle double movement. Tady Backwards diagonal angle. 5 minutes later. Backward diagonal angle. Tohle Boďo střihni, jakože prostě to střihni. Tak určitě. Backward diagonal angle. Pomalu, Snake si. Vám vlastně způsobuje to pohyb dozadu. Nic nechcete mít na nule. Ne, ještě jednou. Oh, shit. Here we go again. Backward diagonal. Backward diagonal angle je v podstatě úplně to stejný, akorát dozadu. Teď držím S a teď zmáčknu k tomu S i A. Držím obě dvě klávesnice
a jdu vlastně stejným směrem, akorát dozadu. Tady já jsem si to nastavení snížil na nějakých 125, myslím, ale nejde to až tak znát mezi 135 a 125. Není nějaký extra velký rozdíl. Viděl jsem, že ostatní to hrajou i 114, snad jsem viděl nejmíň. Každopádně mě se hraje dobře takhle a díky tomu mám double movement a jsem schopnej vlastně takhle běhat a nemusím se koukat dolů a potom na tu stěnu, abych ji postavil. Stačí jenom běžet rovně. Teď v aktuální chvíli, jak tohle vidíte, tak já držím dvojitý Včko a Dčko. Jo? Takže když držím tyhle dvě klávesnice, tak jsem schopnej vlastně takhle tarpovat. Za mě to je bombastická změna, super update od úterý. Já jsem na něj chtěl natočit takhle samostatný videjko, protože to je velká změna a velký posun pro počítačový hráče, který hrajou právě na klávesnici a myši. Myslím si, že je dobrý to mít zaplý, protože vám to dává nějakým způsobem lepší mobilitu. Díky tomu například můžete i líp pikovat, jo? Hele, já když tady udělám box, normálně bych mohl jít buď takhle jenom dopředu a musel bych jít tímhle směrem, a nebo bych musel jít právě takhle bokem a šel bych pomalu. Zatímco s tímhle nastavením můžu jít dopředu a i doleva zároveň, takže se dostanete rychlejš k nějakým anglům a můžete i jako rychlejš píkovat. Takže rozhodně tohle nastavení vám doporučuju a naučit se s tím hrát. Já osobně jsem s tím ještě nehrál žádnou hru, takže nevím, jaký to bude. Doufám, že mě to nebude omezovat nějak v buildění. A myslím si, že člověk si bude muset zvyknout na tohle nový nastavení, na tenhle nový movement, protože vaše postavička teď vlastně může běhat všema směrama, což je super. Teď vám ukážu moje nastavení, dejme tomu sensitivity, tím asi začneme. Já mám 800 DPI a hraju XY na 7%. Targeting sensitivity mám 50, to je vlastně, když míříte. Tady mám potom scope sensitivity, to je na sniperky, DMRka a tak podobně. Je ale taky potřeba říct, že já mám velký stůl. Je ale taky potřeba říct, že já hraju na velkým stolu, takže můžu mít velkou podložku alcan.shopu. Mimochodem, mám tam o velký podložky, malý podložky, jak můžete vidět, tohle S-ko, pak tam mám M-ko, to je taková dobrá podložka k notebookům, když s tím cestujete, a pak tam mám L-ko a XL-ko, to XL-ko se bohužel nevejde na stůl ani mě. Já používám velikost L a na velikosti L, pokud máte vlastně velký stůl, že se vám tam vejde velikost L, tak bejt váma, tak hraju low sensitivity, stejně jako já, 800 DPI na myšce a takovýhle nastavení ve hře, protože můžete hejbat po celém stole s tou myší. Hraju full screen, jelikož mám 360 Hz monitor, tak mám frame limit na 360 fps. Pokud máte 144 Hz monitor, tak si nastavte 144 fps max. Žádný color blind mod nepoužívám, to si můžete když tak nastavit podle mě. A máme tady nastavení grafiky. Na tomhle nastavení běžně nehraju, spíš na něm točím replay do her a tak podobně. Pokud neděláte nějaký content, tak vám doporučuju hrát performance mod. S tím, že na performance modu není co nastavovat, jsou tam jenom meshes, high a low. Já mám radši high, protože low se mi nelíbí. Low meshes vlastně potom vypadá takhle. Ty stavby jsou mobilní. Přes mobilní stavby jde i, bych řekl, hůř vidět. Mně osobně se to nelíbí a podle mě by to neměl mít žádný content creator. Pokud budete mít view distance na úplně low, tak budete mít v podstatě i na DirectX 11 meshes na low, takže musíte mít na DirectX 11 view distance na medium, pokud je chcete mít pěkný. Teď tady vidíte mezery, jo, tak důležitý je taky mít Nvidia Reflex Low Latency na on plus boost. Ještě teď tady vidím, že mám zaplay anti-aliasing, ten mám normálně vyplay taky, takže takhle normálně natáčím videa, ale pro mě osobně je nejlepší performance mod. Zahraju si s tím asi poprvé v zítřejším videjku, takže máte se na co těšit. Jestli ti tohle video aspoň trošičku pomohlo, tak budu rád, když dáš like, dej i odběr se zvonečkem, aby ti neunikla žádná nová videjka. A jak jsem říkal, jestli mi chceš podpořit, tak můj kód je Alkan Potřítko, nebo klikni na první odkaz dole pod videem, kde najdeš můj merch. Pokud jsem tady něco neukázal a máte nějaký otázky, tak je napište dolů do komentářů, já vám je zodpovím. Myslím si, že jsem vám tady ukázal prostě basic nastavení, ale strašně moc lidí zajímá, jakou mám senzitivitu, jak mám nastavenou hru, ale mám to úplně stejně jak vy, podle mě. Jo, není v tom žádný secret. Žádný tajemství. Pokud jste si třeba říkali, proč mám textury na medium nebo epic, tak je to z toho důvodu, že procesor je víc vytížený a může víc pracovat, ale každý kus je jiný. Jo, já kolikrát si prostě dám i ty textury na low a přijde mi, že potom mám víc FPS. To
Musíte si to každej vyzkoušet sám a zjistíte to sami, jo? Není tady nějaký super nastavení pro každýho, který mu bude každému fungovat. To je už opravdu všechno, mějte se krásně. Čau, čau. Dianogal.